Hyundai uvádí zvlhčovač vzduchu HUM 770. V balení najdete spolu se samotným zvlhčovačem také přehledný návod. Útroby přístroje skrývají čistící štěteček. Zásobník pojme najednou až 5,2 litru vody, což vystačí až na 52 hodin provozu. Po zapnutí přístroj okamžitě začne produkovat jemnou vodní mlhu. Nízká vlhkost vzduchu a přesušený vzduch může být problémem především v zimním období. Zvlhčovač vzduchu Hyundai zvyšuje relativní vlhkost vzduchu a tak blahodárně prospívá zdraví člověka, ale také třeba kondici nábytku. LCD displej a ovládací prvky umožňují nastavit 4 úrovně výkonu. Zvlhčovač Hyundai také umožňuje zapnutí ionizace, která přispívá k čistotě vzduchu. Funkce humidistat umožňuje udržování vámi nastavené úrovně vlhkosti vzduchu. Funkce časovač vypne zvlhčovač po vámi určené době. Funkce odložený start zapne zvlhčovač po vámi určené době. Pro více informací o produktech Hyundai navštivte hyundai-electronics.cz.